V DVTV jsme před několika dny natočili dva rozhovory s původně československými emigranty o vlivu migrační krize na švédskou společnost. Rozhovory jsme točili s Kateřinou Janouchovou, českošvédskou spisovatelkou, a Hinkem Palasem, českošvédským novinářem. Oba rozhovory poskytují pohled na to, jak rozdílně se dá vnímat současná švédská společnost. Českošvédská spisovatelka a novinářka Kateřina Janouchová. Dobrý den. Dobrý den. Švédsko u nás v Česku bylo donedávna dost lidmi vnímáno jako vzor v mnoha oblastech. V sociální oblasti, v rovnosti mezi ženami a muži, v nějaké, řekněme, etické rovině politiky. Jak je to dneska? Je Švédsko ráj na zemi? Ne, definitivně není. A já myslím, že ve světě vůbec se takhle dívali na Švédsko jako takový příklad dobrý a že to jako zem exemplární, kde je všecko velmi dobrý a vyvinutý a tak, že to je jako zem, kde všechno funguje. A tak to bylo donedávna, ale posledníma letama se to jako zhoršilo hodně, bych řekla. A donedávna je co? Jak dlouho už to takhle není? Těžce říct, ale bych řekla, tak posledních 5 let asi to začalo trošku se vyklat více a před rokem asi, když byla tahle ta, jak se to jmenuje, mas imigrace. Migrační krize nebo mas? Migrační krize, mas imigrace, nevím, říkají tomu různě. Když přišel velký nával lidí, Švédsko na to nebylo připravený. A Švédsko má jako vždycky ambici všichni přijmout všechny, dobře, že mi pomáháte, jelikož moje čeština není úplně 100%. No ne, já musím říct, že vy žijete mnoho desítek, pardon, teď jsem to takhle nemyslel úplně, několik desítek let žijete ve Švédsku. Několik, hodně, dlouho. Tak. Jsem víceméně Švédka vlastně, ale tak, zpátky ráda mluvím česky. K migraci. Zpátky k migraci, je v tom plno různých problémů. Za prvý takhle, Švédsko chtělo vzít hodně lidí, kteří jako prchají od války a měli velmi dobrou ambici k tomu, aby pomáhali lidem. Ale těch lidí bylo moc a Švédsko na to nebylo připravené. A ten švédský systém, který jako se staví na tom, aby všichni lidi měli dobrý život, na to nebyl jako připraven vůbec. A teďka ten systém víceméně ztroskotal, bych to taky, když to tak krutě mám popsat. To znamená, že někdo z těch, kdo činí rozhodnutí, z politiků, prostě vlastně špatně rozhodl, špatně ano. Zhodnotil kvality nebo řekněme akceschopnost toho systému. Ano, velmi to špatně zhodnotili a hlavně na to nebyli taky připraveni a potom vlastně se stalo plno nových otázek, na které vlastně švédští politikové nebyli připraveni a na který nemůžou právě řešit. Třeba kriminální elementy, které přicházely s uprchlíkama, na které vůbec nemají kontrolu, jako kdo vlastně do toho Švédska přicházel. A hodně těchhle z těch imigrantů vlastně jsou ilegální, nemají pasy a je to asi 75% mladých mužů, který se vydávají za to, že jsou děti. Ale oni nejsou děti, oni jsou starší vlastně, protože říkají, že jim je pod 18 a potom je to společnost musí jako se k ním chovat, jako by byli děti. Teďka je dávají do domovů dohromady s opravdickýma dětma a tyhle ty mladí muži, to je přesně stejná situace jak v Německu. Oni vlastně děti nejsou, jim je mezi 20-30 a oni chtějí využívat systém, protože pro děti ten systém je velmi teda, jak se tomu říká? Příznivý. Příznivý systém. Dostávají víc peněz, starají se o ně, dostávají sociální péči. Jak je možné, že v nějakém systému projde muž, mladý muž mezi 20 až 30 lety v kategorii, že je považován za dítě? Ano, no to se právě ptá celý svět a na Švédsko se dívá jako s pohoršením, protože to je velmi nezodpovědný taky pro ty, co jsou děti. A teďka se taky ukazuje, že je plno případů, kde ty vlastně děti, opravdický děti jsou třeba násilněný těmahle mužema, mladýma mužema, který přichází ze Švédska, z Afghánistánu nejvíc a taky ze Sýrie, ale nejvíc vlastně z Afghánistánu. A problém je ten, že teďka, když je chtějí posílat zpátky, se to ukazuje, že tyhle afganistánský muži, oni vlastně v Afganistánu nikdy nežili, oni jsou vlastně z Iránu, protože oni už jednou uprchli z Afganistánu do Iránu. Takže je to velmi, velmi zamotaná, komplikovaná situace. No, a Švédové se teďka s tím musí nějak, no musí se s tím teďka nějak to musí řešit. Já jsem četl několik rozhovorů s vámi, které jste dávala v minulých letech českým médiím. Ano. A někde kolem roku 2010, což tak plus minus odpovídá tomu, co jste říkala, že když se to začalo z vašeho pohledu nějak měnit, tak jste vlastně psala, že multikulturalismus, to znamená to, že přicházejí jiné kultury do švédské společnosti, je pro švédskou společnost prospěšný. To znamená, že to se z vašeho pohledu změnilo? Ano, myslím takhle. Aby byla integrace možná, tak to nesmí přestupovat jako
počet lidí, kteří jsou v té zemi. Zatím to teda nepřestupuje, ale je to velmi masivní. A když je to moc masivní, tak se vlastně nemůžou integrovat do toho, co tam je. A potom ta integrace jako ztroskotá. A teďka to se mi zdá, že to začíná trošku ztroskotat. Třeba když máte malé městečko, kde žije pár tisíc obyvatelů a přidáte tam obyvatelé z jedné kultury třeba 1000 lidí. Tak to samozřejmě potom je velmi divný, protože ta rovnováha toho městečka se mění. Celé to město se může jako úplně velmi rychle se změní a velmi rychle se jako změní k něčemu, na co nikdo vlastně není připraven. Ono je trošku, ale... Já si myslím, počkejte ještě chvilku, o té multikultuře. Musím říct takhle. Multikultura pro Švédsko bylo velmi dobrá, protože Švédsko bylo víceméně uzavřený, takový trošku drsný, suchý, nudný, tak, a ta multikultura k tomu byla dobrá jako koření. Ale když to koření, když třeba jídlo přesolíte, tak potom ta sůl v tom není dobrá. Chápete, jak to... Já to chápu úplně, vlastně se jenom snažím dobrat, kde je to množství, protože ono je poměrně komplikované zjistit úplně přesně, kolik je ve Švédsku lidí, kteří jsou vlastně imigranti, ještě legální, nelegální a tak dále, ale mám pocit z toho, co jsem našel, že se to blíží pětině jaksi počtu vůči počtu Švédů. Nejsem si přesně jistá, ale vím, že Švédsko jako zem v Evropské unii vzala nejvíc těch, jak se jim říká, osamocený děti, teda děti. 30 tisíc. To si můžete představit jako procentuálně nejvíc. A je to jako do 90% jsou to mladí muži, o kterých vlastně nic nevíme. A podle mě je to velmi, velmi nezodpovědné od Švédů, od těch švédských politiků, vzít do zemi muže, o kterých vlastně nic nevíte. Hodně z těch mužů třeba mají různý vojenský trénink. Nevíte vůbec, jako kdo jsou, jaký mají motivy, proč vás k nám přišli. Proč ten přístup byl takhle lehkomyslný? Za prvý Švédi sami říkají, teďka začínají politikové se budit a říkají, že byli naivní, ale taky je to kvůli tomu, že ty pašováči, ty co pašují lidi, ty jim jako prodali to Švédsko jako zem, kde o ně bude postaráno, kde mají nejlepší sociální péči, kde jim budou platit. Tak to bylo. Tak to bylo, ale taky jim dali fakticky falešný obraz toho Švédska, protože už za stolik platit nemůžeme, taky naše peníze a taky naše vlastně finance někde skoncujou. Takže není to pravda. A taky není tak lehký dostat ten politický azyl. To se musí dokázat, proč ho vlastně chtějí a z jakých důvodů a tak, takže už to není úplně tak nekomplikovaný. A já vím teďka, že hodně z těch mladých mužů jsou hodně zklamaný, protože Švédsko se vůbec neukázalo být taková zem medu a mléka, jak jim to vlastně dávali jako tyhle. Protože oni jim platí plno peněz, to třeba rodina sebere plno peněz, aby tohohle mladého muže mohla poslat do Švédska, aby on tam potom čekal takzvaný anchor boy kotva, aby se potom tam mohl vzít zbytek. Byla zkompletovaná rodina. Ano, zkompletovaná rodina. A tohle ještě teprve začátek, to je jako ten velikánský, jenom jako vidíme špičku té hory, špička ledovce, protože teďka se jako ty rodiny ještě tam budou čekat a už hodně lidí dostalo ten politický azyl. A teďka oni mají právo tam vzít taky svoje příbuzný a svoje rodiny. No, když se člověk dívá na některé, nebo vlastně na mnohé titulky ohledně dění ve Švédsku, které je spojeno s migrační vlnou a s migranty, na titulky v českých novinách nebo v českých médiích, tak to někdy působí jako poplašné zprávy. Já vám některé přečtu. Švédsko se stává líhní džihadistů. Švédsko si neví rady s rostoucím přílivem běženců. Ve Švédsku je 55 muslimských lokalit, kam se bojí vstupovat policie. Přistěhovalci terorizují Švédsko. Vlastně mě zajímá, jestli to sedí. Ano, je to pravda, bohužel. Musím vám říct, že je to pravda. I když samozřejmě lidi, kteří o tomhle hodně mluví, píšou třeba na Twitteru, je nazývají alarmisti a pesimisti, ale bohužel je to pravda a já mám hodně znalostí v policii třeba. Hodně policajtů končí, oni nechávají vůbec svoje práce, protože už nemají sílu. Za první mají špatný platy, za druhý jsou ohrožení, hází na ně kameny a Švédsko je nechrání. A to je velký problém, protože Švédsko začíná jako ztrácet kontrolu nad těmahle kriminálníma elementama a hází kameny třeba i na
personál třeba na ty na hasiče, na ty, co ambulance, jak se tomu říká, ty sanitky, no, zachránáře. A je to víceméně mládež v těchhle z těch 55 no-go zones, jak se tomu říká, kde jsou kriminální gangy a kde jsou fakticky, situace je tam velmi nepříjemná. Hoří tam auta, je to takový paralelní společnost. Co s tím? Je to pravda, takže musím vám to, někde to vypadá ještě i hůř než tyhle ty rubriky. Aha. Co s tím švédská společnost nebo švédští politici chtějí dělat? O tom se právě teďka hodně mluví a nikdo přesně neví, jak to budou kontrolovat. Kritika na ty politiky, kteří teďka sedí u vlády, je, že jsou velmi takový, že se bojí, že jsou slabí a že vlastně nemají sílu tohle to kontrolovat. A lidi se bojí. Lidi mají špatný pocit a je hodně fakticky Švédů, kde jsou velmi znepokojení tímhle s tím vývojem. Jak vlastně vy vidíte do českého veřejného prostoru, do českých médií, do toho, jak tady asi zhruba probíhá debata o imigraci? Ano. Dlužno podotknout, že tady téměř žádní imigranti nebo uprchlíci nejsou. Nebo ti, kteří tady jsou, ti nelegální, tak jsou od začátku minulého roku nebo v úhrnu za minulý rok vlastně v řádu nízkých stovek, takže proti Švédsku to je nic. Znáte i tu švédskou debatu, tak by mě vlastně zajímalo, jak se tyhle dvě debaty liší. Ve Švédsku byli, vím, asi tak před rokem, právě na ten, v podzimu 2015, když tohle začalo vlastně, nebo když tohle bylo jako největší ten vrchol toho, tak byli velmi pohoršení Vyšehradskou čtyřkou tím, že vlastně Maďarsko, Slovensko, Polsko a Česko vlastně nebralo emigranty. Podstatně nebrali, jakože jako zastavili a zastavili hranice a tak. A třeba Orbána nazývali fašista, i český, polský, ty no, vlády vlastně říkali, že jsou to vlády krutý a rasistický a byli velmi proti. A vůbec jako Švédsko očekávalo, když to takhle, když přijali tolik lidí, tak očekávali, že jako Evropská unie bude solidární a že jako bude mít solidárnost jako s Německem a se Švédskem. Ale ukázalo se, že ty země vůbec tohle nechtějí. Takže Švédsko nakonec, Švédsko a Německo taky stály vlastně dost jako osamocený v tomhle. A to bylo samozřejmě problém, protože z jedné strany ty politikové švédský chtěli jako ukázat, že jsme, jaký jsme dobrý lidi, že my tyhle, všechny tyhle ty uprchlíky k sobě berem. A z druhé strany, že ty ostatní země jsou vlastně špatný a fašistický a rasistický. A pak se ukázalo, že vlastně tahle nezodpovědná politika není pro Švédsko dobrý a taky to není dobrý pro ty uprchlíky, protože jim nemůžou poskytnout ten standard života, který vlastně jim chtěli, nemůžou jim pomoct. U nás lidi spali v takových sálech a to a neví teďka, kde mají bydlet a komunie nechtějí k sobě vzít a tak. Takže ty lidi to nemají tam moc dobrý ve Švédsku. Takže se to ukázalo, že vlastně to je dost nezodpovědný. A teďka se lidi dívají na východní Evropu a říkají si, že možná to nebylo tak blbý, že vlastně nikoho nevzali. Nebo možná jste jich měli vzít to o trošku víc než nic, ale chápete, co chci říct, rozumím, že to bylo víc, že v tom byla větší rovnováha. Kdy budou ve Švédsku volby? 2018. A teďka začínají vlastně 2017, v dubnu 2017 začínají mít kongresy, ty velký, třeba sociální demokratové, kteří jsou teďka u vlády, budou mít svůj velký kongres, kde vlastně ukážou základy své politiky. Takže tohle bude rozhodující, ano. Ale až na podzim 2018, bohužel, takže až v září 2018 budou volby. Ano. Hrozí nějaké nebezpečí, že by převážily ve volbách strany, které jsou opravdu, teď nechci říkat, jestli doprava nebo doleva, ale jsou velice radikální, ano, že by naprosto zastavili imigraci do Švédska, že by změnili sociální systém a tak dále? Definitivně ano, protože lidi jsou velmi, velmi naštvaní tím, co se ve Švédsku děje a tím, jak se ten sociální systém teďka vlastně zneužívá. A já vím taky, že tímhle s tím vlastně
takovýma reakcema vlastně se třeba Trump dostal k vládě, je to taky kvůli tomu, že je Brexit a takovýhle, to jsou všechny tyhle procesy vlastně, co se dějou v Evropě, se dějou taky ve Švédsku. A teďka se začínají politikové bát, že vlastně tohle se uskuteční taky ve Švédsku a že se dostane ta opravdická pravicová strana k vládě. Vy říkáte, že je zneužíván sociální systém švédský. To znamená, že to Švédi nějakým způsobem pociťují, řekněme, finančně? Pociťují to tím, že třeba mladí lidi třeba nemůžou dostat byty, ale byty se dávají uprchlíkům. Pociťují to tím, že nemocnice mají velmi velký nápor a že se nestačí postarat o všechny, co potřebujou. Pociťují to tom, že jsou tam třeba dlouhé fronty na péče o rakoviny a že lidi musí čekat a že v těch frontách umírají, že nedostanou tu péči. Cítí to tím, že třeba nejsou kriminálníci vůbec potrestaní, že je pustí, že nemají třeba vůbec kapacitu, aby třeba mohli, jak se tomu říká, je tam třeba plno vražd třeba je teďka jsem úplně nemůžou, oni říkají sami ty, třeba na policii, že nemůžou vyřešit tyhle zločiny, které jsou. A že se to, a teďka se střílí každý den třeba na jihu, tam v Malmö, v tom městě, který se považuje jako za to nejhorší město ve Švédsku. To je nárazníkové město, kam přichází nejvíc imigrantů. Ano. Takže lidi to pociťujou. Taky jsou přepady, ženy jsou znásilněné, lidi se bojí chodit ven, přestali chodit ven třeba už vůbec v nějakých... Švédsko je méně bezpečnou zemí? Méně bezpečnou zemí, ano. Takže lidi to opravdu pociťujou. Dá se to zlepšit? Samozřejmě se to dá změnit a zlepšit. My se díváme třeba na to, jak Giuliani v New Yorku změnil tuhle zločinskou vlnu a teďka udělal New York vlastně víceméně od té doby z 80. 90. let udělal New York vlastně velmi, velmi bezpečné město. A New York bylo město, kde bylo plno vražd, bylo tam plno znásilnění, bylo tam velká kriminalita, drogy a všecko to. A teďka je tam jako víceméně bezpečno. Uvádíte Rudyho Giulianiho, tak to prostě ale směřuje celé k vládě tvrdé ruky, hodně tvrdé ruky. Velmi tvrdá ruka a to na to Švédi historicky tradičně nebyli moc dobrý, ale já myslím, že můžou a že se to, já myslím, já doufám, já ještě mám naději na tu švédskou společnost, že se to teda jako nějak může vylepšit. Ale vím, jeden takovej velmi, velmi tvrdý policajt, který pracuje už mnoho, mnoho let, který ho vlastně, jeden můj známý, řekl, že kdyby teďka vlastně začali tohle velmi tvrdě řešit, tak to bude trvat 15 až 20 let, než to vyřeší. To je prognóza jednoho velmi, velmi zkušeného muže. Z toho, co mi říkáte, tak to skoro vypadá, jako kdyby nebyl úplně dobrý nápad teď bydlet ve Švédsku. Vím, že se lidi ze Švédska stěhují a ještě víc lidí mluví fakticky o emigraci a stěhují se, já myslím teďka vystěhovalo se asi 150 000 Švédů do Ameriky, do Velké Británie. Ne tolik do Čech, ale protože mají asi problém s řečí taky a na východní Evropu to není tradiční, ale jsou taky prognózy, že se fakticky budou lidi ze západní Evropy, že půjdou teda na východ. Zpátky na východ. Jak jsme šli z východu na západ a teďka se budeme hýbat zpátky na východ. Vlastně mě na tom na závěr zajímá jedna jediná věc. Vy jste mi teď popsala tu situaci Švédska tak, jak ji vidíte vy z vlastní zkušenosti a není to nic hezkého, popravdě řečeno, když vás poslouchám. Ne, ale musím být upřímná, já vám to nemůžu zkreslovat. Tam jsem nemířil. Ale vlastně by mě zajímalo, jestli někde pod tím je přes to, co zažíváte u vás doma, ta vůle, která byla na začátku, to znamená pomáhat lidem, kteří jsou v nouzi nebo kteří se prostě rozhodli, že chtějí žít v jiné zemi, ať už to je z ekonomických nebo čistě bezpečnostních důvodů. Ta velká vůle pomáhat lidem, kteří prostě přicházejí.
Myslím, že tam je velká vůle pomáhat lidem a že je to velmi hezký a já taky ráda pomáhám lidem a my všichni vlastně chceme pomáhat lidem, ale když lidi zneužívají systém a fakt nejsou vlastně ochotní taky pomoct a pomoct té zemi, aby ji jako vystavěli, tak potom myslím, že to je problém. A to se mi nelíbí, protože my jsme fakticky hodní a Švédi jsou hodní lidi, Švédi jsou vlídní a jako pohostinský a chtějí se o všecko postarat, ale taky Švédi mají někde hranici, kde už nemají potom síly jako vlastně to dotáhnout dál, když jim v tom nepomůžete. Ale já myslím takhle, Švédi mají velké ambice, aby byli jako ten, teďka se nazývají humanitární velkomoc. Ale humanitární velkomoc, to se taky musíte postarat o ty lidi, kteří fakticky tu zemi stavěli ze začátku, třeba starý penzisti. My máme plno starých penzistů, kteří jsou chudí a kteří vlastně nemají co jíst a tak. A já myslím, že to není humanitární velkomoc, aby se nepostarali o ty svý vlastní lidi. Ale doufám, že to nějak budeme řešit. Švédi jsou hodní, jsou chytrý, jsou pracovitý a já myslím, že tvrdá, jak se tomu říká, tvrdá láska, tough love, že to by potřebujeme více toho. Tvrdou lásku. Tvrdou lásku, no. Přesně jak se vychovávají děti. Já mám 5 dětí a tvrdou láskou jsem je vychovávala. A takhle, já vím, že tady v Česku se děti třeba bijou, že jim dáváte přes zadek a tak. A to se ve Švédsku nesmí, ale tvrdá láska může být taky bez toho. S alkoholikama a s dětma. Tvrdá láska. Protože jinak jim děláte velmi, velmi špatnou službu. Já vím, že narážíte na svoji vlastní osobní zkušenost, když mluvíte o alkoholicích a o dětech, ale na druhou stranu srovnávat tyhle dvě skupiny. Ne, ale to se, protože alkoholici jsou víceméně jako děti a děti jsou jako alkoholici, takže lžou, vymýšlejí si, lajdají se, no dělají všecko vlastně, co je špatného, ale dá se jim pomoct. Mimochodem, já jsem někde četl, že sama sebe označujete za ostrou symetriku. No, definitivně. Já myslím, že Švédsko možná potřebuje moji českou krev, aby se to, tyhle problémy řešily. Ne, nevím, ale... Nepočkejte, symetrika, kdybych já vás řekl, že jste symetrika, tak je to urážka. Já myslím, že symetrika není už zase nic tak špatného. To je jako to anglické slovo bitch. A myslím, že my ženy to slovo musíme vzít zpátky. Není to tak špatný. A co to znamená, že jste symetrika? Že říkám, co chci a že mě někdy považují, že jsem agresivní a tak. A to je, fakticky Švédi jsou takový docela bázliví a je to dobrý si jako na ně dupnout. Jste jako agresivní slovně nebo fyzicky? Fyzicky ne, ale když mě do toho budou nutit, tak můžu taky, samozřejmě. Naučila jsem se střílet a právě jsem také četla, že tady je na, že je na návrh, že se Češi můžou, ty, co mají teda zbroje, že se můžou ozbrojit a že můžou používat ty zbroje proti teroristům. To já myslím, že to je velmi návrh, rozumí. Rozumí. Ano. Vy vlastníte zbraně? Zatím ne, ale můžu si asi koupit zbraň, musím být v tomhle klubu rok a po roku si můžu koupit zbraň. Aha. A co vás to napadlo, že jste se naučila střílet? Necítím se bezpečná. Více a víc Švédů se učí střílet. To je taky tendence ve společnosti. Velmi zajímavý je to fakticky, že se více a víc Švédů učí, jak se používá zbraň. Aha. Já se vám musím přiznat k jedné věci. Když se přišla, tak já jsem vám ukázal věšák a já jsem člověk tady prostě asi pravděpodobně ze čtení nějakých knížek o tom, jak funguje švédská společnost jako ženy a muži, tak je prostě asi pravděpodobně trošku zblblej. A já jsem si nebyl jistý, jestli vám můžu pomoct s kabátu. No to je přesně tak, to je problém feminismu fakticky ve Švédsku, že muži začali být velmi nejistý a že neví, jak se mají vlastně k ženám přibližovat, jestli jim mají jako pomáhat, nebo je to ponižující. A tahle nejistota, myslím, je špatná. Já myslím, že ta nejistota nám nedělá vůbec dobrou službu ani ženám, ani mužům. A na konci to je tak, že vztahy mezi ženama a mužema se horší, protože když obě vlastně strany jsou nejistý a muži ztrací svoji mužnost, tak to se ženám taky nelíbí a není to dobrý. Feminismus a pomozte mi se slovem. Jak se to může? Rovnoprávnost. Rovnoprávnost. To není v tom, že muži nesmí být muži a ženy musí být mužný, nebo tak. To je tyhle jako role, co mají muži a ženy. Já myslím, že oni mají zůstat. Uh-huh.
ve vztazích a tak. A to neznamená, že ženy mají mít horší platy, nebo že mají být utlačovány, nebo že všechno musí dělat doma. To není o tom, ale já myslím, že je takovej velký, že v tomhle je nějakou taková chyba myšlenky v tom, že když je rovnováha, když je feminismus, tak muži musí být, já nevím, úplně potlačený a nemůžou ukazovat vlastně své maskulinní strany. To ve Švédsku je to problém, bych je řekla. To problém? Ano, já jsem na tom psala taky, jsem o tom psala články a jsou to takové články, které jsou fakticky hodně čtený a hodně diskutovaný. Protože Švédi mají nejisté muže. Švédi jsou jako původně vikingové, který jsou silný a mužný, takový jako bagatýr, jak se to říká rusky. Ano. A najednou tohle bylo něco špatného. Takže švédský muži, myslím, jsou nejistí, jak mužní můžou být. Mm-hmm. A ženy jako říkají, že se jim to líbí, ale potom třeba sexuálně a ve vztazích se jim to vůbec nelíbí a jsou v tom problémy. Takže bych řekla, je to takový pokrytecký. Tak z tohohle úhlu pohledu by možná ta česká společnost mohla být lepší, že my tak daleko jako ta švédská nejsme. Já jsem kritizovala českou společnost, protože se mi zdá, že tady je ten feminismus pořád ještě jako není tak jako, bych řekla, ženy jsou tady ještě utlačovaný, ženy se musí starat o domácnost, muž pomáhá doma, což je podle mě volovina, muž musí se starat o domov a nejen pomáhat, protože on není vlastně jenom nějaký takovej, já nevím, co tam, no, asistent, ale je to, má tam být rovnováha. Ale možná se to posledníma letama nějak vyrovnalo, nejsem si jistá. Nevím přesně, co tady se dělo, ale myslím si možná, že teďka je to, že to došlo k nějaký úrovni, která je jako dobrá. To je přesně jako s tím přesoleným jídlem. A nebo třeba jak se větrá. Když větráte moc a je moc zima, tak je nepříjemný, můžete zavřít dveře. Já myslím, rovnováha ve všem. Rovnováha ve všem musím být. Multikultura je dobrá, ale když je toho moc, když potom ta švédská kultura úplně zmizne, taky o tom je velmi zajímavá diskuze, že prej nemáme švédskou kulturu, že nemáme vlastně švédské ty, no, jak nevím co tak, švédské, něco švédského, to je švédsko, no tradice a švédské standardy, já nevím, no švédský, vůbec, že to švédský je vlastně neexistuje. Mm-hmm. A za to, že se stydí a že že nacionalismus je něco špatného, ale nacionalismus podle mě každý stát musí mít nějaký nacionalismus. Mm-hmm. Každý stát musí mít jako cit pro svoji zem a mít rád svoji vlast a svoji řeč a svoje tradice. Já myslím, že to je něco, co je vlastně zdravý a ne špatný. Tak děkuji pěkně za rozhovor. Doufám, že jste rozuměli tomu, co říkám. Já jsem tomu rozuměl skvěle. Česky nemluvím každý den, takže doufám, že jsem se vyjádřila dobře. Mluvíte česky moc hezky. Děkuji. Tak já vám půjdu pomoct do kabátu. Dobře. Děkuji, naschledanou. Děkuji, naschledanou. Švédský novinář českého původu Hynek Palas. Dobrý den. Dobrý den. Před několika dny DVTV publikovala rozhovor se švédskou spisovatelkou Kateřinou Janouchovou. Její interpretace švédských reálí a situace s imigranty vyvolala ostré a velice rozporuplné reakce. Kromě jiného i vaši, pane Palasi. Jak je možné vidět švédskou společnost tak rozdílně? No, já si myslím, že ve Švédsku názory jsou hodně polarizovaný teďko. A nejenom ve Švédsku, v celé Evropě, jak vidíme, tak ve celém světě jsou hodně různý názory na otázky tohodle typu. Ale já si myslím, že to není to, proč já jsem reagoval na to, co říkala paní Janouchová. To jsou různý důvody, to je kontext a to je to, že ona vymaluje hodně temnej obraz toho, jak vypadá Švédsko. A pak do toho strká čísla, který a statistiku a názory, který nějaký nejsou pravda, který si úplně vymyslela. Nějaký čísla jsou pravda, ale nemají nic s tím společného, proč Švédi emigrují nebo se učí střílet a tak dále. A to není, a já si myslím, že to není prostě fér,
hlavně v zemi, kde už mediální situace je taková, že Švédsko, jak vy jste sám ukazoval, že rubriky typu no-go zones, to znamená, že v Česku je taky strašně malá znalost o to, jak vlastně funguje Švédsko. To není vůbec vyloučeno. Zajímá mě na tom ještě jedna věc. Čemu přičítáte to, že ona je při vší úctě nebo neúctě k ní, ona je prostě jeden člověk, který řekl nějaký svůj názor na to, jak vypadá švédská realita, se kterým nemusíme nebo můžeme souhlasit, o tom se ještě budeme bavit, ale proč ten její názor vyvolal ve švédských médiích tak velkou reakci? No, protože ona je člověk, který má postavu, jako je známá. Myslím, že to taky vyvolalo reakci, protože víme, že ve Švédsku je poslední dva roky se používá Švédsko jako symbolicky, stejně jako Merkelovo Německo, jako symbol něco negativního ze sil, které jsou proti Evropské unii. Došlo tak daleko, že ambasády, švédské ambasády po celém světě tvrdě pracují s tím, aby korigovali lži, které jsou publikované. Takže když někdo si vymyslí a řekne, jo, ono má názor, že společnost, situace je temná ve Švédsku, ale to se problém je, když do toho strčí, ona řekne, začalo to minulý rok, migrační krize. A pak řekne, že vím, že 150 tisíc Švédsků emigrovalo. Ale za to číslo vůbec, jako za jak dlouho a tak dále, že je spousta Švédů žije v emigraci, emigruje od 80. letech, já nevím, mezi 20 a 50 tisíc ročně, protože Švédové vždycky měli strašně dobrý, mají nejlepší znalost angličtiny v Evropě, kromě Anglie samozřejmě. Když jsem chodil na Gimplu, tak Švédové se stěhovali na rok nejméně do Ameriky nebo Anglie, takže emigrace vždycky byla. A taky se vrátí. To nemá nic společného s tím, že sem chodí imigranty. A to je ten problém, že ona tam prostě strčí svoje názory nebo vymyšlení čísla, to jaký 75% z mužů, který přijíždějí do Švédska, lžou, že jsou děti. To si úplně vymyslela. A to je samozřejmě, to vyvolá výkřik ve švédských médiích, protože to prostě, co to má znamenat? V tom rozhovoru to bylo rozporováno. Další věc, jak úspěšně se z vašeho pohledu Švédsko potýká teď s tou poslední migrační vlnou, která přichází, dejme tomu, od roku 14, 15 a teď nějak doznívá? No, místo toho, aby já jsem vám řekl můj názor, stejně jako ono, tak já vytáhnu čísla z minulého roku, Eurobarometer, který vyšel minulý rok, který míří mimo jiné atitídy různých zemí v Evropské unii. Tak, Švédsko bylo minulý rok, to znamená po roce 15 a 14, stále nejvíc pozitivní v Evropě na imigraci nebo migraci z neevropských zemí. 62% jsou na to pozitivní. 4 z 5 Švédů si myslí, že to je dobrý a že imigranty dělají Švédsko víc bohatý, zbohatněji. A 93% Švédů si myslí, že máme stále pomáhat uprchlíkům. A víte, která země je na druhé straně nejhorší a nejvíc rasistická a nejméně chce pomáhat? Česká republika. Z toho počívá to, že Švédsko má znalost imigrací, máme docela fair debatu a tohle to je postava k imigrantů ve Švédsku. Problém je, že na druhé straně těch v Eurobarometru jsou země jako Česká republika, Slovensko, baltické země, které nemají znalosti imigrací na svou kůži. A tam je strach, tam se bojí islámu, tam je xenofobie. O situaci v České republice asi se nemusíme dlouze bavit, tam je celkem nesporná v téhle věci, ale... Janouková se vyjadřovala v České televizi, takže samozřejmě musíme trochu jenom nějaký slova říct po česku, že jo? To, proč jsem se ptal na to, jakým způsobem švédská společnost zvládá tu migrační vlnu, je proto, že také se dá slyšet švédský ministr pro spravedlnost a migraci, který ve švédském rozhlase říká, pokud v roce 2016 přijde zhruba 200 tisíc žadatelů o azyl, tak dojde ke kolapsu toho imigračního systému. Takže to sedí s tím, co vy jste říkal?
žádných 200 tisíc nepřijde, protože jsme to udělali 100 po roce 15 a do Švédska jde docela málo lidí. Kdyby přišlo do Švédska 200 tisíc, co nepřišlo ani v roce 15, tak by to bylo něco jiného. A to máme jinou diskuzi. Vy mluvíte o nějaké hypotéze, co by se stalo, kdyby. Evidentně Švédsko zatím má názor, že to zvládá. Jsou věci, které třeba Janouchová mluví o policii a o zdravotnictví. A to je to, co je v Česku těžké pochopit, že ve Švédsku jsou organizace, které jsou špatně udělané, jsou privatizace třeba v zdravotnictví, které jsou strašně špatně udělané. A máme velký debaty kolem toho, hlavně ve Stockholmu, hlavně ve velkých měst, kde prostě funguje zdravotní systém ne úplně špičkově. Švédi jsou zvyklí na to, že všechno funguje špičkově. A proto si taky, jako by jsem řekl takhle, když jsem to srovnal s jinýma zeměma, tak to funguje hodně dobře. A to nemá nic společného s tím, že přišlo hodně imigrantů minulý rok. To jsou problémy, které máme z toho, jak se změnilo Švédsko v 90. 80. let, ten ekonomický model a systém, který máme. Dost často jsou zmiňovány, tuším, že ve švédských médiích se tomu říká paralelní společnosti nebo no-go zóny, tedy místa, kde ten systém tak úplně nedosáhne a bezpečnostní složky ho nemají úplně pod kontrolou. Když se dívám třeba na předčasem publikovanou reportáž norské veřejnoprávní televize NRK, tak oni mluvili s policisty, kteří v těchto zónách nebo minimálně v jedné pracují a ti to popisovali jako neúplně příjemnou oblast, kde není úplně luxusní nebo komfortní pro ně být. Tak existují taková místa ve Švédsku? Existuje, je to něco za A. Já vám řeknu, že slovo no-go zone se nepoužívá oficiálně. To vymyslel nějaký žurnalista, od tý se to šíří. Já jsem začal jiným termínem. No, já vím, ale vy jste říkal Janouchový v rozhovoru, jestliže ta rubrika, že existuje 55 no-go zónů ve Švédsku, je opravdická, já vám teď říkám, že to slovo se nepoužívá, ne oficiálně, a o nějakých 55, tomu se smějem ve Švédsku. Existují 5-6 míst, které jasně jsou strašně problematické. Jestliže to má něco s imigrací nebo s kulturou, spíš to má s tím, že máme ne úplně fungující integraci v nějakých míst ve Švédsku. A právě zase zpátky k ekonomických problémů. Když používám slovo segregace, tak taky si musíme dávat bacha, protože to je zase úplně něco jiného než slovo segregace v Čechách, jak se používá v vyloučených lokalit. Takhle, kdyby jsem srovnal jedno no-go zone ve Stockholmu s tím, co jsem viděl v nějakých vyloučených komunitách v Čechách. A já toto používám ne, jako by jsem srovnal, aby český divák si pochopil, že nemluvíme o getu, kde nic neexistuje. Mluvíme o části Stockholmu třeba, který funguje hůř a tam policajti třeba v noci by nerad pojeli. A to je samozřejmě problém. A ten problém nesouvisí jenom nebo s tím, že máme hodně imigrantů. Proč se nepoužívá, jak říkáte oficiálně, ten termín no-go zóna? Já nebudu tady, to je další výklad, ale to je slovo, které já se s nemailem z amerického se používalo v Americe voget, který jsou úplně někde jinde než ve Švédsku. Znamená, že co to, ten význam, co to má, je nějaký jiný než nějaký ulice v Malmö. Je Švédsko bezpečná země? No, já řeknu takhle, já si myslím, že to je hodně bezpečný. A tohle to je, když se mluví o tom, co je bezpečnost, tak to je samozřejmě strašně těžký, strašně individuální. Ukazujou čísla, že za minulý rok hlavně víc ženských se necítí bezpečný. Otázka, co se debatuje ve Švédsku, co to znamená, protože taky to, co my máme mediálně za poslední rok ve Švédsku, je strašný strach. Zase, kdybychom se vrátili k té statistice, tak v České republice, kde nejsou migranty, se bojí lidi víc imigrace a islámu. To znamená, že v tom musí hrát roli třeba mediální obraz. A to je to samé ve Švédsku. Hodně se soustředí média poslední rok na negativní věci. Nejenom kolem imigrantů. Já vytáhnu třeba věci, které já mám, se nesejtím bezpečně, tak teroristické útoky z pravice. Oni pálejí asilový domy.
Od Breivika máme víc a víc nacistů. Prostě celý podzim jsme měli nacisti, neonacisti, kteří demonstrovali před synagogy ve Stockholmu. Máme v parlamentu stranu, pravicově extrémní, která furt prostě nějaký průsery. A ukázalo se, že mezi sebe mají Putinoví agenty. Samozřejmě, že jsou důvody, proč se nesejtit bezpečně ve Švédsku. A jenom ten nárůst, řekněme, ultrapravicové scény politické, který popisujete, tak ten je způsoben ve Švédsku čím? Je to neschopnost těch jiných spekter, nebo to je jiné části spektra politické, nebo je to tím, že přišlo možná nárazově v několika letech víc imigrantů? Čím to je? Blok proti islámu v České republice rost neuvěřitelně rychle v zemi, kde není islám. Zase, nepotřebujou tyhle strany v globálním světě, kde jsou tyhle problémy, které máme dneska, a roste extrémní strany nebo post a tak dále, není potřeba přítomnost migrantů, aby něco takového vyrostlo. Švédsko v mnoha věcech je pozitivní, máme dobrý ekonomický vývoj a tak dále. Stejně rostou, protože lidi sejtěj, že to není tak. A já si myslím, že musím vrátit k tomu, jak se změnil ten ekonomický systém. Když řeknou, že je víc chudejch ve Švédsku třeba, nebo že jsou větší rozdíly mezi, že bohatí jsou bohatší a chudí jsou chudí. Chudoba není ta samá, jako třeba v České republice, jsme někde jinde, ale je to problém. A tyhle věci, že třeba sociální demokracie úplně zdala tradiční boj pro pracovníky a tak dále, to znamená, že jsou populistické strany, které nalákají populismem lidi i z pravice, konzervativní lidi, ale taky klasické sociální demokraty, protože středské sociální demokracie je někde jinde, než byla třeba v 80. letech. Když použiju ten váš termín, který jste použil na začátku našeho rozhovoru, to znamená temný pohled. Temný pohled na tu švédskou realitu nebo na švédskou společnost. Tak je ten pohled z vašeho pohledu legitimní? Mají na něj lidé právo? Ne, jako lidi mají právo, to je zase takový, lidi mají samozřejmě právo mít jakýkoliv pohled chtějí, ale je rozdíl mezi tím, že já mám pohled a já si sednu do zemi, kde není znalost o švédské společnosti a začnu tvrdit, že ten můj pohled je pravda, protože a začnu do toho strkat věci, které s tím nemají nic společného, nebo jsou lži, nebo jsou polopravdy, to jsou dvě různé věci. Když jsi žurnalista a spisovatel a jdeš do debaty veřejný, tak si musíš jako za A, aby si neměl lhát, za B, jako když jsi v české kontextu, tak si taky musíš zamyslet, co to znamená, co ví český publikum o Švédsku? Já si myslím, že to je docela dobrý mít sebou trochu jiný, jako, jak říkám, 93% Švédů chtějí stále pomáhat uprchlíkům. 62% nejvíc v Evropě. A to je v zemi, která vzala nejvíc uprchlíků, co to vidí jako pozitivní. To prostě... Mimochodem, kdo zadával ten průzkum, který citujete? Eurobarometer. Eurobarometer určitě existuje česky, je to slavný a dělají to průběžně, takže to není něco, co si vymyslel a prostě jsou to čísla. Měnějí se, určitě se budou měnit, protože prostě společnost se mění. A já jsem dával rozhovor Saše Úlový z Deník referendum, asi minulý rok, mluvil o integraci ve Švédsku. Já jsem imigrant, stejně jako Janouchová, jsem imigrant. Kdyby Švédsko v 70. letech za studené války řeklo to, co řekla Janouchová, jako že z komunistických zemí přijíždějí mladí muži, kteří mají komunistickou vojnu, co mají asi za motivy. Toto samé se ona říká o lidech, kteří zdrhají z války Sýrii. Kdyby takhle hodlalo Švédsko nebo západní Německo a říkali nebo Rakousko, tak já a Janouchová bychom nevyrostli na svobodě. To je, si musíme pamatovat, že Švédsko je země, která má dlouhou historii imigrací. Jsou a vždycky byly negativní. Třeba když přijeli Finové do Švédska, tak byl
z nich udělali obraz, že jsou alkoholisti a s nožem a že prostě nebyli biologicky Švédové. Vždycky tohle bylo. Vždycky byly přesudky. Začátkem 90. let, když byla válka v Jugoslávii a přijelo taky velké množství, to bylo velká debata, to začala první jako velká rasistická vlna ve Švédsku. Měli jsme vraha jménem Láserový muž, protože asi znáte, a střílel lidi, kteří vypadají jako imigranty. A ty vlastně, ty lidi, kteří přijeli z války, jsou integrovaní, jsou politici, stejně jako Iránci ve Švédsku, nejúspěšnější švédská přistěhovalecká skupina jsou Iránci. Musíme... Dlužno podotknout, že z balkánských válek podobnou zkušenost má i Česko. Nakonec ještě jedna poslední otázka. Může být švédská společnost nějak zásadně změněna tou možná dobíhající nebo probíhající migrační vlnou? No, Švédsko se mění furt. Já jsem přijel do Švédska jako dítě. To Švédsko se měnilo a bude se vždycky měnit. Stejně jako monokulturní společnost, nebo jako více monokulturní společnost, jako je Česká republika zatím, má své problémy a své pozitivy. Já nevím, jestli že to je s monokulturou. Spíš to vidím problémy, protože lidi jsou xenofobí. Tak to Švédsko je a bude bohatší země, protože naše zdravotní systém, naše různý systémy, tam jdou teďko lidi, nějaký hodně vzdělaný, pro který jsme nemuseli platit školu, vysokou školu. To prostě během 15 let Švédsko bude spíš asi ekonomicky docela zbohatšený tohodle. A hlavně to bude zajímavější společnost. V tom já souhlasím s Janouchovou, že prostě já si pamatuju první pizzerii ve Stockholmu, když jsem byl dítě, nebo v Uppsale. A Švédsko se změnilo a mění a je to zajímavá země, kde máme imigrantský děti jako já, Janouchová, který můžou jako ukázat, že jako otevřeme svět třeba do České republiky. Takže pro mě za můj život, co jsem viděl a jsem studoval něco, co se jmenuje mezinárodní migrace, etnické vztahy, tak to, co vidím, je, že ke konci konců tak se podíváš, tak to je pozitivní. Tak ten příspěvek společnosti bude to dobrý. Ale mění se. Všechny společnosti se mění. Nemáme se to, že jsou změny. Pane Palasi, díky za rozhovor. Taky děkuji. Naschledanou. Naschledanou.